Tohle je park Kobra, který tady máme 5 let zhruba, který je postavený vlastně jako, mu říkáme bar, ale je to vlastně jako primárně kavárna, restaurace a večer, potom se to tak jako překlápí do toho barového provozu. Já si vlastně nemyslím, že jsme tu chvíli úplně cirkulární kavárna, jako, že tohle je vlastně jako nějaký jako sen, ke kterému by se dalo teprve jako docházet. Mě vlastně překvapuje, že se pořád setkávám s tím, že když přijímám třeba nového člověka nebo máme pohovor s někým, tak se ještě pořád dost často setkávám vlastně třeba i s tím, že ten člověk jde z podniku, kde vlastně třeba vůbec netřídí a vlastně i z něho vypadne, že jakoby ho tohleto jako mrzí, že už ho to trápí jako nějakým způsobem a že to byla jedna z motivací, jako proč vlastně bych třeba chtěl zkusit pracovat u nás. A tak to je asi pro nás vlastně to hlavní. Pro nás je to naopak teda úplně jako automatický a vlastně se nemůžu představit, že bychom takhle jako nefungovali. Pro nás asi to úplný gro je taková ta klasická věta, že ideální odpad je ten, který tady není, takže a který nevzniká vlastně. Takže jakoby úplně to první gro je vlastně, že se snažíme už u výběru dodavatelů, výběru sortimentu vlastně jako na tohleto hodně dbát. Snažíme se, aby ty produkty k nám měly ideálně z co nejkratší vzdálenosti, aby byly třeba ve vratných obalech. Ten druhý bod je samozřejmě separování těch jednotlivých odpadů, ať už je to takový ten dneska už doufám konvenční styl papír, plast, sklo. Samozřejmě separujeme gastroodpad, bioodpad, oleje nám odváží. A dáváme si stranou jako elektrošrot a takovéhle věci. Určitě pak z hlediska jako vyložení jako cirkulárního jako pohybu vlastně jako tady u nás, tak je to určitě spolupráce té kuchyně a baru jako takovýho. Dělali jsme teďka nedávno třeba kokosový oržat, jako vlastně jako domácí sirup jako přímo na bar a pak z těch zbytků vlastně jako, které se vzniknou potom přefiltrování, tak potom kuchaři dělali dezert a funguje to i vlastně v obráceně. U nás je to vlastně hodně jakoby i o tom teda jako jaký dodavatele vybíráme, takže jsou to jako ideálně lokální malí prostě farmáři, malí výrobci. Máme například kávu z mikropražírny Project Fox, která je pražská, sídlí na Žižkově, pracuje s víceméně direct-tradeovou kávou. A zase znova důležitý pro nás bylo, že jsme se dokázali domluvit, že tu kávu odebíráme ve vratných kontejnerech, prostě není balená. Zeleninu odebíráme z ekofarmy Rohoznice, nebo třeba kváskový chleba, který si tady nestíháme péct, tak odebíráme z pekárny Praktika tady na Letné. A nemám takovou zkušenost, že by úplně automaticky platilo to, že lokální farmář rovná se jakoby dražší surovina. Jako, je to práce jak pro toho farmáře, tak pro mě najít tu cestu, jak se vlastně jako dostat k sobě, ale rozhodně neplatí to, že by automaticky prostě jakoby ta surovina musela stát o 25% víc. Je to spíš o tom, co podle mě řeší každá rodina, jako jak nakupovat ekonomicky, jak nakupovat tak, abych nevyhazoval, aby mi věci neprocházely. Tohle je zároveň něco, co by prostě jako dobrý kuchař, nebo dobrý provozník, nebo dobrý barista konec konců prostě měl umět. Jo. A myslím si obecně, a je to velký téma, který se v té gastronomii taky otevírá, i třeba díky lidem jako zachrání jídlo, že větší problém může být jakoby to plýtvání tím jídlem, nebo to vyhazování toho jídla, určitě se to týká i supermarketů, než to, že by nutně třeba ten lokální farmář nebo nějaký biorežim a tak dále, nutně tak strašně zvyšoval tu cenu. Od začátku, co tady jsme, tak používáme na takovýto úplně základní čištění a sanování vždycky ocet nebo octový roztok. Používáme jako ten hlavní saponát Ecoluxin a používáme ho prostě v 25-litrovém kanistru. Nějak se snažíme zavádět jako jedlou sodu a všechny tyhle ty klasické prostě způsoby. Jsou samozřejmě v té kuchyni jakoby momenty, kdy tohleto prostě jako zatím neumíme prostě, tak tu chvíli nastoupí prostě na chviličku nějaká tvrdá chemie, ale jinak se snažíme prostě mít celý ten arzenál prostě jakoby těch ekologických prostředků a ideálně samozřejmě v co největších obalech. My máme standardně vlastně popelnici na bioodpad, chvíli jsme zkoušeli kompostovat sami, doufám, že se k tomu jednoho dne vrátíme nějakým způsobem. A zároveň teda máme gastroodpad, to, co já bych chtěl vlastně dostávat na talíř prostě, nebo na stůl, prostě, jako, když jdu někam sám si sednout, tak to samý vlastně se snažíme prostě dělat a snažíme se to prostě dělat tak, jak to v tu chvíli jakoby jde nejlíp. Třeba vratné mlíko prostě jakoby takový, abychom s tím uměli pracovat, aby bylo aspoň nějakým způsobem konzistentní, tak jsme schánili minimálně 2 roky. A je hrozně hezký vidět, jakoby, že teďka ten trh už s tím, nebo ta dostupnost jakoby těch produktů pomaličku začíná být vlastně jako trošku jako lepší. A i tak obráceně prostě jsme se setkali třeba s tím, že prostě tím, že to mlíko je nenormalizovaný, prostě jakoby, tak se občas prostě stane, že přijede várka, která prostě jde hůř šlehat těm baristům a i oni s tím mají prostě nějakým způsobem jako trable.
A pak opravdu vlastně řešíte s tím vlastně farmářem, jakoby, že třeba měnili jako krmnou směs vlastně jako a tak dále a najednou jako máte vlastně ten přímý kontakt i s tím, že prostě bylo suchý léto a může to mít nějaký prostě jako okamžitý vlastně jako vliv na tu vaší práci třeba. Ta gastronomie, co se týče těch jednorázových obalů, vlastně hrozně taková jako až skoro nebezpečná, protože ve chvíli, se jedná o jednorázový obal, tak ten člověk s tím vlastně většinou odchází pryč, takže ten provozovatel vlastně neúplně vidí, pokud to není nějaká party prostě, tak neúplně vlastně vidí, kolik toho jakoby za ten jeden den umí vzniknout. A tam už to podle mě jakoby hrozně vlastně začíná, takže my jsme už před nějakými 3 roky začali pracovat s zálohovanými obaly. Pracujeme jednak se zálohovanými kelímky na horký nápoje. Máme takovéhle naše vlastní jakoby zálohované krabičky a vlastně jednorázový obal u nás už jakoby neseženete. Před nějakými těma 3-4 rokama to bylo hodně znát, že spoustu lidí to zaskočilo a byli to až jako nepříjemně překvapení, nějakým způsobem nám to vyčítali. Dneska tahle ta skupina lidí je vlastně čím dál tím menší a menší a naopak vím, že pro spoustu lidí právě tohle to vlastně je i nějaká motivace, proč jdou zrovna k nám a nejenom třeba ten oběd a to, jak je dobrý, ale i to, že se prostě takhle odnesou v té krabičce. A samozřejmě umožňujeme to, že si ty lidi přinesou svůj vlastní obal, prostě svůj vlastní skleníčku nebo svůj vlastní krabičku. U Jáchyma Klementa vlastně jako tého bereme fantastický sídr, tak jemu třeba ty lahve prostě vracíme. A i když nejsou zálohované, prostě se tady schováváme. Víno prostě bereme jenom z Evropy, nevozíme sem prostě žádný chilský, argentinský vína a tak dále. I když by byly skvělý, byly by nařachaný, byly by za skvělý peníze, ale prostě přijde nám prostě mnohem lepší prostě nevozit to víno tankerem, když nám jako Evropa umí nabídnout prostě fantastický vína. Snažíme se, aby zároveň, když třeba používáme takhle nějaké ovoce, zeleninu třeba na ty koktejly, tak aby zároveň tou dobou sezóně vlastně jako byly použité i v kuchyni. Pravdou je, že jako spíš se k nám tak jako dostává potom ta zpětná jako vazba vlastně od těch zákazníků, že to, že vědí, odkud jakoby my vlastně jako ty zdroje bereme, a tak je plně nějaká motivace se k nám prostě vracet nebo se k nám třeba podívat. Jsou plodiny, které v Evropě nerostou, nebo nerostou dobře. Kávu pravděpodobně vždycky budu mít z Etiopie nebo z Guatemaly prostě a tak dále. Ale to, co můžu udělat, je to, že mě bude zajímat, jakým způsobem se ta káva pěstuje, jak se má ten, kdo ji pěstuje prostě a tak dále a tak dále. Prostě, jo. Jako úplně stejným způsobem jako můžu jako mít na sobě boty, které prostě šije někdo ve Zlíně, anebo teda boty, které šije někdo v Číně. Prostě. Myslím si, že je hrozně důležitý mít tomu nějaký zdravý přístup, jako nesnažit se prostě dobít Řím jako za jeden den. Prostě, jako, ale jako vlastně zkoušet to třeba po malých kručkách, prostě jako zjišťovat, že třeba něco, čemu ten kolektiv nevěřil, takže třeba postupně zjistí, že jde a dát jim prostor prostě se k tomu jako vyjadřovat. Tím, že v té práci trávíme vlastně jako spoustu času, jako asi většina jako lidí, tak prostě člověk se chce vlastně obklopit jakoby věcma, kterýma věří.